vás u nového videa. Dnešní video je spojené s novým rokem a s tím, čemu říkáme novoroční předsevzetí. Možná, že vaším předsevzetím pro tento rok je pracovat na češtině nebo na jiném cizím jazyku, abyste se zlepšili. Tak vám můžou pomoct tipy, které v tomto videu najdete. Bude to 5 tipů, které vám můžou pomoct, když se učíte cizí jazyk. Jak si to učení naplánovat, na co nezapomenout a podobně. Tak doufám, že se vám bude video líbit a že tam najdete všechny důležité informace. Pokud neumíte ještě dobře česky, můžete si zapnout titulky, které jsou v angličtině i v češtině. Tak jo, můžeme jít na to. Prvním tipem je vybrat si dovednost, ve které se chcete tento rok zlepšit. Myslím tímto, že si vyberete, jestli chcete primárně pracovat na mluvení, nebo psaní, nebo čtení, nebo poslechu. Protože co je důležité, jediná cesta, jak se zlepšit v mluvení, je mluvit. Pokud chcete zlepšit vaše čtení v cizím jazyce, musíte číst. Pokud chcete zlepšit poslech, musíte poslouchat. A stejně tak, pokud chcete zlepšit psaní, musíte v tom jazyce psát. Pokud budete číst, nikdy se nenaučíte dobře mluvit v tom cizím jazyce. Pokud budete hodně poslouchat cizí jazyk, tak se nenaučíte tak dobře číst. To, co chcete zlepšit, musíte také dělat. Jiná cesta není. Takže je dobré si vybrat, čemu se chcete nejvíce věnovat, třeba v příštím měsíci nebo v příštích 2 měsících. To ale neznamená, že ostatní necháte ležet ladem. Prostě to, co potřebujete, nebo když se učíte třeba podle učebnice, tak pořád s tou učebnicí můžete pokračovat, můžete dál chodit třeba na lekce, ale musíte si najít ten volný čas hlavně nebo speciálně pro tu dovednost, kterou chcete zlepšit. Bez toho to nepůjde. Tipem číslo 2 je naplánovat si, kolik času s tím cizím jazykem můžu strávit. Řekněme každý den, to je ideálně, nebo během týdne. Z mé zkušenosti bych vám doporučila najít si každý den alespoň 15 nebo 20 minut na to, že se budete učit češtinu nebo jiný cizí jazyk. Je lepší strávit s tím jazykem 20 minut každý den, než třeba
5 hodin o víkendu, protože si to učení rozložíte a mozek má čas si to zapamatovat a nějakým způsobem to zpracovat. To neznamená, že každý den je stejný a nikdy to není ideální. A proto je dobré si najít i nějaké aktivity, které zvládnete udělat i mimo tu výuku. Řekněme, že těch 20 minut, který jste si naplánovali na ten jazyk, tak během těch 20 minut budete pracovat třeba s učebnicí, nebo se budete učit slovíčka, nebo nějaké cvičení. Ale je fajn najít si i jiné aktivity, které s tím jazykem souvisí. Třeba videa, nebo podcasty, nebo nějaké písničky v tom jazyce, nebo seriály, filmy a podobně. A třeba v ten den, kdy nemáte čas si sednout s tou učebnicí nebo s tou čímkoliv knížkou, nebo se učit slovíčka, nebo trénovat mluvení, mluvit s někým, s nějakým vaším učitelem třeba, nebo kamarádem, tak zapojit alespoň tady ty ne to aktivní učení se jazyka. Takže třeba jsem říkala, že v pondělí a ve středu mám hodně práce a nemůžu se učit, ale když jedu do práce, tak třeba 20 minut jsem v tramvaji a těch 20 minut si pustím české písničky nebo českou hudbu. Nebo si třeba pustím nějaký podcast. Nebo třeba nemám čas, protože jsem dlouho v práci a potom musím uvařit večeři pro rodinu, nebo musím doma uklidit nebo něco opravit. A v této době, kdy sice musíte dělat manuálně něco, si můžete pustit to video na YouTube v češtině, nebo seriál, nebo cokoliv a aspoň poslouchat ten cizí jazyk. Není důležité, když tomu třeba úplně nerozumíte. Stačí, když to slyšíte a může vám to pomoct potom třeba s výslovností. Nebo ten mozek je jako houba a nasává to, co vlastně posloucháte. A čím více toho uslyšíte, tím více si ten mozek zapamatuje a potom se vám to v budoucnu bude hodit. Tipem číslo 3 je příprava materiálů, ze kterých se budete učit. Je fajn, než začnete, koupit si tu učebnici, se kterou budete pracovat, nebo si koupit slovník, nebo si je třeba najít na internetu. Tam najdete plno materiálů, ale vědět, kam každý den v té době, kdy se učíte, zamíříte. Co si vezmete do ruky, na které třeba internetové stránce najdete učební materiály, abyste to měli všechno v kupě. Aby to nedopadlo tak, že si řeknu, teď mám 20 minut na to, abych se učil nebo učila cizí jazyk a 15 minut strávím tím, že budu hledat, z čeho se budu učit nebo co se budu učit. Takže je super, než začnete,
tak najít si tu učebnici, která se vám líbí, nebo si najít knížku, pokud chcete trénovat čtení, kterou si budete číst, nebo si připravit nějaké papíry nebo sešit, do kterého si budete zapisovat. A ideálně, pokud ty věci máte fyzicky, pokud to je opravdu kniha, máte tu knihu, sešit, nějaký slovník a podobně, tak si ty věci dát na nějaké místo, které pravidelně vidíte. Třeba já mám štěstí a mám velký pracovní stůl, takže do jednoho rohu, kam nepotřebuju dávat pracovní věci, jsem si položila svou učebnici francouzštiny, slovník, svůj sešit a všechny věci, které když se učím, potřebuji. A za prvé, každý den vidím, že to tam je připravené a řeknu si, aha, tak tady mám tu francouzštinu, nesmím zapomenout, že chci strávit 20 minut s francouzštinou dneska. A za druhé, je to super, protože když začne těch 20 minut, tak já to jenom vezmu, otevřu a všechno, co potřebuju, mám u sebe. Nemusím nikam chodit, nemusím nic hledat a nic mě nezdržuje. Tip číslo 4 je spojený s tím typem předchozím, s typem číslo 3. Když už máte ty materiály, se kterými budete pracovat vybrané, tak je fajn udělat si aspoň krátký plán nebo takovou vizualizaci toho, jak s těmi materiály budete pracovat. Já mám učebnici, která má třeba 30 kapitol a řekla jsem si, že když to půjde, jakože v ideálním případě si každý týden splním jednu kapitolu. Vždycky, když tu novou kapitolu začínám, tak si projdu celou tu kapitolu, podívám se, co tam je, co se budu učit a sepíšu si takový krátký seznam, nebo to můžete vidět tady, aktivit, které mě čekají. Takže tady mám třeba dialogy a mám tady jako přečíst si, potom dialogy poslechnout si, potom tady mám třeba dialogy diktát, potom vím, že tam je výslovnost a mám tady napsáno, že si mám výslovnost číslo 1 přečíst, výslovnost číslo 2 přečíst, výslovnost číslo 3 a tak dále. Nebo tady mám, že si chci třeba přečíst nová slovíčka, nebo že se budu učit nové sloveso. A tohle si vlastně sepíšu na začátku, na začátku té lekce. Takový úplně základní seznam. A když už tam dělám nějaké cvičení a to cvičení je třeba o minulém čase a já si nejsem jistá, nebo třeba jsem měla hodně chyb v tom cvičení, tak si tady do toho seznamu připíšu zopakovat si minulý čas a zopakovat cvičení 15 na straně 20, nebo třeba naučit se nepravidelné formy minulého času a podobně. A proč je to super? Je to, že když třeba druhý den
si řeknu tak a teď mám těch 20 minut, teď se budu učit, tak se podívám do toho seznamu a vidím, aha, tady jsem chtěla znovu udělat cvičení 15, to mi zabere asi 20 minut, tak šup a jdu dělat to cvičení 15. Nemusím si vymýšlet, co budu těch 20 minut dělat. Už jsem to vymyslela včera. Je to podobné, jako když vám třeba učitel říká, jak máte s tou učebnicí pracovat, nebo co máte dělat, ale tady si to řeknete sami. A sami si vlastně vyberete to, co pro vás je důležité. Vidíte, že tady mám dva seznamy. Jeden teda, to asi nepůjde tolik vidět, je k lekci 3 a druhý je k měsíci listopadu. A takže už to je vlastně z minulého měsíce. A tenhle teda seznam se týká té lekce v učebnici, zatímco ten druhý seznam na tom lístečku, to jsou věci, které mě napadnou, že si je chci zopakovat, ale nejsou v té učebnici. Jo, takže já tady třeba mám v lekci 3 v mé učebnici se učíme otázky. Jo, jak se tvoří otázky ve francouzštině. A to je samozřejmě důležité, ale mě napadlo, že bych se chtěla naučit třeba čísla ve francouzštině, které v této lekci nejsou. Budou až třeba v lekci číslo 12. Ale já je chci vidět už teď, protože to je pro mě důležité. A proto jsem si tady na ten druhý papírek napsala číslovky. A mám to rozdělené 1 až 10, 11 až 20, 21 až 30 a tak dále. A takže když mám čas a chuť, tak pracuju s učebnicí. Když nechci pracovat s učebnicí, tak mám aktivity i speciální, které třeba jdou o něco dál, rychleji než ta učebnice a naučím se něco víc, než co je potřeba, protože mě to zajímá. Ale neustále mám nějaké ty aktivity, které mě zajímají a které jsou pro mě důležité připravené. Abych těch 20 minut, které tomu jazyku chci věnovat, opravdu věnovala tomu učení se a ne vymýšlení z těch aktivit, co chci dělat. Tip číslo 5 souvisí se všemi těmi body, které jsem zmínila předtím. Protože co je důležité, dělejte to, co vás baví. Vybírejte si aktivity, které jsou pro vás zajímavé. Vybírejte si zdroje, které se vám líbí, které vás baví. Když vás ty aktivity budou bavit, budete to chtít dělat a budete chtít s tím jazykem strávit ten čas. Pokud vás zajímají letadla, ale budete se dívat na videa na YouTube o kosmetice, tak vám to bude skoro k ničemu. Nebude vás to bavit, nebudete si z toho nic pamatovat a nebudete chtít strávit ten čas s tím jazykem. Takže si vyberte aktivity, které vás baví. Pokud vás baví třeba pracovat na mobilu, ale váš učitel chce, abyste měli slovníček v sešitu, tak to pro vás vám to nebude fungovat. Nebude to ideální. Raději hoďte slovníček v sešitě do koše a na mobilu si stáhněte aplikaci, která se vám líbí a udělejte si slovníček tam. Nezapomeňte na to,
že jazyk je, nebo učení se jazyka by měla být primárně zábava. A měli byste dělat ty aktivity, které vás baví v tom učení se. A nakonec tip číslo 6, který není ani tak tipem, jako spíš takovým uzavřením celého toho tématu. A to je to, že opravdu nemusíte být perfektní. I přesto, že si naplánujete, že uděláte každý týden jednu kapitolu v učebnici, pokud ne, nic se neděje. Když si naplánujete, že se každý den budete učit 20 minut, ale potom to třeba týden nestihnete, nic se neděje. Samozřejmě, pokud se chcete něco naučit, musíte tomu věnovat čas. Ale pořád, jak se říká v češtině, jsme jenom lidé. Nejsme žádní superhrdinové, jako třeba Avengeri a Iron Man, který tady náhodou je vedle mě. Jsme jenom lidé a máme omezenou kapacitu nejen mozku, ale i máme omezený čas a máme plno aktivit, které musíme během dne zvládnout, přes které nejede vlak. A než abychom se stresovali, tak je lepší si říct, hele, tak dneska prostě raději budu pracovat a těch 20 minut, které jsem se měl učit, ale nebudu se stresovat tím, že jsem se neučil. Ale třeba zítra nebo o víkendu budu mít více času a tak třeba strávím s tím jazykem o 10 minut déle o víkendu, místo toho, abych se dneska stresoval nebo abych šel spát ve 2 ráno, jenom abych se naučil těch 10 nových slovíček. Raději to mít v klidu, nestresovat se s tím a nenutit se do toho být perfektní, protože potom to povede akorát k neúspěchu, k tomu, že si řeknete, to vůbec nemá smysl, nikdy to nezvládnu. To určitě není pravda. Takže sice je fajn mít nějakou systematičnost, ale zase, jak říkám, jsme jenom lidé a máme jenom jedny nervy. Tak jo, to bude všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám tyto tipy líbily a že vám pomůžou se v příštím roce zlepšit v češtině nebo v jiném cizím jazyce. A pokud se vám video líbilo a máte zájem o další informace, tak nás můžete začít odebírat tady na YouTube, můžete nám dát like, nebo nás můžete sledovat na Instagramu nebo na Facebooku, kde každý den najdete nějaký nový obsah a uvidíme se příště. Ahoj!